dávají než to jsem viděl na pouti. Taky. Jo. Potkánku ještě ne. Bylo večer. Mě zajímalo, to je na chemičce. Tam byl vlastně s nějakým kamarádem, to asi byl veselý. Já jsem tam byl na takový v pátek, večer. Tak tam byl Holenka, Barbara. Pustý auto. Dominik říkal, že nějaký vedoucí čety nebo něco takového. Jako třída. Nevím, co tam jako přesně Já se to nevím. že je tam řadí jako hezky. No. Cesta nebo tak si může. Vymyslela jsem si, velký vymyslela jsem to do buchlej. Dala jsem to tam za to natáčet. Když tam musí být proti mašinu. Na ty. Tady ve třídě jich je nevím. Bacha, to zaspadne. No, jak mi to říkala. Tak se spadne. Teďko má asi 25. Druhý jsem odešel. Tak druhý jsem měl učit na dálku, ale se dostal. 20. Tak se tam učit. Dneska jsem se na škole fekecla. My máme debilně učitele. Takže máme jako my. To je takový debil. Mama má alkohol. On to neříkala. Je to řekla. Je to byla na... Ne, Mejka, máma. Já myslím, že vám to řekla, ona mi to řekla. Kvůli tomu byla na operaci. Mejku a máma. No máma. Ne, Mejky máme, naše máma. To jsem že vám to neřekla, mi to řekla. Kvůli tomu byla na operaci, že jo? Jako dva, jako jednu tady. Rakovinu máš všude a on nějaký papír. Taky to rakovina zmizela, jenomže na sobě už znala stát, že ta rakovina je přijde, že? A pak by musela jít. Takže moje teďko byla, jsem šla na operaci. Ne teďko. To bylo v roku 2022 ještě. Počkej, to byla v roku 2022. Když ani neví, jako... Když to přibližně, prostě nevím. Tam máme jednoho žáka, který je memoriál. Jo. Asi se topí v depresi. Víš, že ty jsi psychiatr. Ale sedí ještě vedle mě. Jo, mluvíš. Tak to máš. Samozřejmě já jsem se počala na Davida, že jo, protože začal ten koko něco vymýšlet, že jo, já jsem počala, že já za to nemůžu, že má máma rakovinu a ten, že jo, a mi nakonec řekl, že za to, že má máma rakovinu můžu já. Že jo, tak čuje. Takže já jsem šla za to na záchod, že jo, zapil jsem si na záchodě. A tam došel. Jo, tam došel. Teď ne, asi.
Nevím proč, ale dneska jsem si sedla vedle debila. A nepřijďte se nějakého debila, ten podcast vás vyvedu z omylu, že to David není. Ještě nepřišli znám. Vedle debila bohužel. Nevím proč. Prosím, kyjo. Já velkou My jsme rozděleni na praxi. My jsme na praxi rozděleni na to. Jedna zkušená dělá tu elektriku a druhá to. Ten zámečnický, ten. Já mám ten zámečnický, co to je. Minule tam ten učitel na měření přišel a ptal se nás, jaký kabel červený, hnědý a teda. Na co to všechno. Ale já jí to fakt Jo, tam nic neví, ale ten druhá půlka, Jo. tak tam probírají na těch trafech takových, ale já ne vůbec. Nikdo prostě. Červená chvíle to se. Jo, tak to. Já nevím, jak to je to než To dělal jste jako v létě, ale... Minimálně to stojí jako... Bych to viděl. Se snad No, jinak. A ty už to natáčí 6 minut. Ale já jsem jenom pár. Hele, straka. No, bylo to hrozné. Jo, aha, oni se straky dělají zde na tomhle to. A to červený. Máte na koušu. Na to je straky žížel, to neukoušu. Jenom to jsem nejeli. No tak mi pane by nešlo teďka, ale